podle názvu tušíte, dneska nás čeká vánoční soutěž, a to s Unstable Booster Boxem. O co soutěžíme? 4 basic landy z každé barvy a jako bonus dárkový poukaz v hodnotě 500 korun. A jak se zúčastnit této soutěže? Lajkněte video a do komentářů napište basic landu, kterou chcete vyhrát. A voilà, se zařazení do slosování. Pro každou barvu vybereme jednoho vítěze, který si odnese 4 země z dané barvy. No a na konci zjistíme, kterou zemi jsme vytáhli nejvíce a podle toho přiřadíme dárkový poukaz k té barvě. Pokud bude remíza, náhodně vybereme a pokud vytáhneme náhodou foilovou zemi, tak automaticky v té barvě bude bonus dárkového poukazu. Takže neváhejte, jděte soutěžit, jdem se kouknout, co skrývá Unstable Booster Box. Jak víme, tak je to jedna ze 3 edic, která je funny. Unstable přináší sebou právě speciální země, který asi zajímá nejvíc lidí, a mám speciální nástroj, abych se dostal do tohoto booster boxu, samozřejmě naprosto nevhodný, ale tematický, který mi pomůže se vypořádat s tímhle nádherným boxem. Je to funny draftovací edice, samozřejmě turnajové, nelegální, snad všechno v tom, až na ty země. Dokonce je ten box tak unstable, že některé karty mají různé výtisky, takže v podstatě dopředu pořádně nevíte, co se může skrývat v tomto boxu, což je samozřejmě naprosto super. Tak. V začátku samozřejmě se budeme koukat na nějaké kartičky, které si blíže představíme. Přiznám se, že jsem tolik nestudoval jednotlivé karty, takže budu některé věci vidět naprosto poprvé. Ty boostry se teda otevírají docela dobře. Tady už máme věc, která je taky charakteristická pro tuto edici, a to jsou tokeny. K tomu se dostanu teda nakonec, ať nespojluju předem. Symbol. Jail. Máme tady host creature, který se kombinují s dalšíma věcma. Vlastně polovina. A tady je vlastně ta druhá polovina, takže vy si tady můžete spojit. Nebo to už je hotový? A tady máme první basic. Takže foresti získávají jeden bod ve svůj prospěch k tomu, aby se přiblížili k dárkovému poukazu. Contraption. To je taky speciální věc, která je v Unstable. Má ten balík, který je složen pouze z těchto karet, který se na začátku vašeho upkeepu nějakým způsobem aktivujou. A pak to máme teda i zmiňovaný token, který je z jedné strany foilový a z druhé strany má plný obrázek, ty jsou teda taky pěkný. Tak. Vůbec jsem nepostřehl rérko? Byl tam rérko? Ano. Angelic Rocket je první rérko, ale ty rérka samozřejmě tady nejsou zase tak zajímavý. Co se hodnot nebo čehokoliv týče, jedná se spíš o samozřejmě funny edici. Takže jdeme dál. Bylo by celkem vzácné vytáhnout foilovou zemi, co jsem tak pochytil, tak jejich frekvence je docela dost nízká. A Mythic dokonce v našem podání
Baron von Count. Každá karta je samozřejmě na věčnost jí číst a následně vysvětlovat, takže se nebudu úplně zastavit u jednotlivých karet. A Island je další basic landa, která získává bodík. Koukám, že možná každý booster má dvě kontrapšny. A tady máme foilovýho gnoma, který má zezadu Tutis Black and White. Tak, to je zajímavý. Takže přidáváme Islandy, náš mytik, naše rérko a ještě jsem tam měl toho žralka, ale asi se tam objeví ještě jiná polovina. No. Tahle edice je samozřejmě super na draftování a na pobavení se. Já jsem upřímně rád, že Wizard vydal takovou edici, protože přece jenom má to být i trošku sranda a tohle to nabízí hodně zábavy pro celou partu. A i celkově ty karty vypadají docela funkčně a schopně. Přestože se jedná o fan edici. A koukejte na ten nádherný swamp. Swamp mi přijde z těch všech basiců snad nejlepší, protože jak jste si všimli, oni nemají žádný okraje ty země. A mají jenom jakoby stmavený kraje ze shora i ze zdola. A swampa, jak už je sama o sobě černá, tak působí, jako by to byl úplně jeden velký celek, který působí totálně bez okrajů. Takže swampa získává bodík pro sebe. A tady máme mytický contraption. A foilový konstrukt. To je na věčnost tyhle karty studovat. A samozřejmě vás tam budu ubíjet tím, takže trošku zjistíme. U něčeho se zastavím, u něčeho možná ne. Success. Jo, tak tady je ta další polovina, to jsou hlavy. Ty se tady myslím kásit jenom za ten augment z ruky, když zaplatíte danou cenu. A pojí se samozřejmě asi s něčím, co je jenom zadek. A Mountain, takže hezky se nám distribuují země. Každá zatím po jednom. Fujový dragon. No já myslím, že i ty tokeny jsou super z té edice. Teda některý mají lepší pozadí, některý ne. Ale jako zepředu, ty foily jsou naprosto v pohodě. Jo, teď už mi to možná došlo. Tady máme foilovýho kamela. Je to tak, že... Já se hned se na to kouknu. Takže... Kloknepr je naše rérko. A pozor, pláně, to je takový zajímavě divný. Každá země se nám vyskytla jednou zatím z pěti boostrů, takže naprosto vyrovnaný souboj o dárkový poukaz a Squirrel token. Takže jestli se nepletu, tak vyložíme nejdřív Velblouda a pak k němu přidáme tuhle hlavu. Jakože to takhle přebijem? Asi jo? Říkám, moc jsem to nestudoval předtím, můžete mě opravit, možná to víte líp, ale rozhodně to působí zajímavě a vtipně, takže první foil byl velbloudí a po pěti boostrech skóre 1-1 pro basicy. A my jdeme dál. Storm. Karty působí některý naprosto hratelně i mimo tento, mimo tuto edici. Dvě rérka? Asi jo? I to je možný. A goblinní token.
A tady nebyla země? Jo, je to možný, tady nebyla země. Tak začíná to být zajímavé. Budu pokračovat ještě v tomhle kousičku. A tady máme další forestík, dva fojíky a Brainiac. To je token. Takže dva body pro forest. Jestli se nepletu, tak i každá karta může mít víc verzí, víc variant. Že se nejedná jenom o jeden typ, který se objevuje, jako je zvykem. Jako, že když máme kartu, která má schopnosti daný, tak už víme, že prostě vždycky ta karta bude taková, jaká je. Tady tomu tak není a ty karty můžou být i jiný. Myslím, že jsou až 4 verze pro danou kartu. Sempa. Mountain a Fairy foilový. Mám pocit, že ta distribuce těch zemí je stabilní. Postupně vyčkáváme od každý jednu. Teď bych se vůbec nedivil, kdybychom vytáhli pláň. No, je to pláň. Spoiler k této edici už je dávno venku a samozřejmě si můžete prohlídnout jednotlivé karty na netu. Clue, foilový. Krivěra, Buzzy Buddy. Tak aspoň na konci boxu budeme mnohem chytřejší o tom, kolik z jednotlivých zemí se dá vytáhnout z jednoho boxu. Split screen. Hlava, Wurm, Serpentine. Ty tokeny se mi teda líbí taky dost. Nejen Landy. Mám takový pocit, že jsem určitě udělal někde cestou chybu v rozřazování karet, ale to není vůbec důležité. Důležité pro nás je sledovat, kolik basiců, z které barvy otevíráme, protože vy si samozřejmě můžete zasoutěžit tím, že si napíšete do komentářů, kterou basic landu chcete vyhrát, čím se zařadíte do slosování pro daný basic land. No a vítěz si odnese 4 basic landy, které se mu líbí, anebo na které si myslí, že má největší šanci vyhrát. Tak, teď jsme v polovině. A zatím vedou ty první dva, které jsme vytáhli nejdříve, Foresty a Islandy, ale mám pocit, že se to všechno rychle vyrovná. Mám rád karty, které vás limitují časově, že musíte vykonat nějakou akci, jinak to bude špatný. To musí vyvolat naprosto i klid během zápasu.
u stolu. Si třeba zvednete a dojdete k soupeřovi nebo někomu jinému, kdo hraje něco jiného, se berte mu kartu, protože můžete. Se blížíme ke konci a máme zatím z každého basic landu 5. To znamená, že to vypadá, že všechny basic landy jsou rovnoměrně, ale samozřejmě nemůže sedět číselně, protože máme 36 boosterů na box. Tahle karta je hodně, hodně přísná. Ten text je enormně dlouhý, já nevím, jestli to pořádně uvidíte. Ale tohle chcete draftit. Kdybyste měli nouze o kamarády, tak použijte Better Than One kartu. Automaticky si přivlastníte někoho jako svého teammatea. Tak, dorovnaný skóre 6 basiců z každé barvy. Hádám, že jich bude nakonec 7 ve výsledku a budeme muset náhodně vybírat, který basic získáte, teda respektive který basic získá dárkový poukaz jako bonus. A nebo se ještě může stát, že vytáhneme foilovou basic landu a budeme mít po problémech. Takže automaticky přiřadíme dárkový poukaz k té barvě. Už to mám obrovský hromádky, ale blížíme se ke konci, poslední dva boostry. Poslední šance zamíchat s čísly. Vidíme, že je to předem daný. Tak. To byl poslední booster. A jasný výsledek. 7 basic landů z každé barvy. Ty černý vypadají opravdu velice dobře. No, to znamená, že já samozřejmě zvolím náhodné losování a zjistíme, která země bude mít bonusový dárkový poukaz. To
Takže vyberu každý země jednu. Velice náhodně zamíchám. A vítězem se stává pláně, to znamená vy, co si napíšete o pláně, budete mít možnost ještě soutěžit tu dárkový poukaz, který získá vítěz. Takže to máme vyřešené. No a jak jste viděli sami, edice nabízí jeden foilový token z druhé strany se zajímavými obrázky z přední foily. No a samozřejmě tunu zábavy s přáteli, to znamená, jestli máte chuť si zadraftit tuhle edici, já si myslím, že to můžu doporučit. O zábavu rozhodně bude postaráno a při nejhorším budete mít pěknou várku Basic Landů, které přece jenom mají nějakou hodnotu. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, odebírejte náš kanál, pokud chcete vidět další věci. No a vyhlášení naší soutěže proběhne pátek 15. ve 12 hodin na naší facebookové stránce. Mějte se hezky a na viděnou.